Dneska bych chtěl probrat poměrně rychlou a jednoduchou záležitost, se kterou se můžete setkat doma. My se s ní setkáváme často v hotelích a bývá často předmětem vysvětlování hostům, když se ubytují na pokoji. Je tam taková blbost, co? Představte si budovu vytápěnou radiátory, ať už je to dům nebo zmíněný hotel. Klasicky většina radiátorů bývá pod okny. Okna jsou zastíněná záclonami a závěsy. Na radiátorech jsou klasické termostatické hlavice a závěsy často bývají z dekorativních důvodů až na zem. No a teď si představte situaci, kdy například doma děcko si chce hrát na počítači, zatáhne si závěsy a několik hodin sedí u počítače a hraje, anebo v případě hotelu, hotelový host přijede na pokoj a první, co udělá, zatáhne závěsy. Ano, jsou tací hosté a je jich poměrně hodně a odejde například na nějaký svůj program nebo třeba do wellnessu na několik hodin. No a když se host po několika hodinách vrátí z wellnessu, pěkně vyrelaxovaný, vyhřátý ze sauny, přijde na pokoj, tak zjistí, že je tam zima. A možná ho překvapí, že je tam větší zima, než by normálně očekával. Protože tam dochází ke kumulaci dvou efektů. Samozřejmě první efekt je, že pokud mám zatažený závěs přes radiátor, tak teplo nemůže unikat, obzvláště pokud je to nějaká kvalitní látka, ze které je závěs vyroben, těžká, nebo pokud je to třeba blackout, tak to teplo v podstatě nemá šanci kudy utíkat. No a pak je tam druhý problém, který spočívá v tom, že ta hlavice je zmatená, protože pokud je překrytá závěsem, tak ten prostor mezi závěsem a oknem je velice malý a velice rychle se z toho radiátoru nahřeje a proto si hlavice myslí, že je nahřáto a tím pádem utlumí radiátor, takže ho v podstatě může i zavřít nebo významně omezit průtok vody radiátorem. Takže tím pádem v podstatě zakrytý radiátor, respektive zakrytá hlavice toho radiátoru, ten radiátor vypne. No a jaké máme možnosti to řešit? Tak buď to můžeme instruovat hosta, ale to prostě nefunguje. Nebo můžeme závěs stáhnout na šňůrky, které vlastně se umístí někde vedle radiátoru nebo vedle oken, to je takové řešení neřešení. Nebo radikální řešení je zkrátit závěs, ale to zase nemusí vypadat hezky, protože tam je nějaký design a samozřejmě odkrytí toho radiátoru nemusí vždy vypadat pěkně. Další řešení je umístit klasický termostat do prostoru místnosti a nějakým způsobem ovládat to vytápění. Pokud je to klasická drátová technologie, tak je to poměrně náročné na realizaci, protože se musí natahovat dodatečně dráty a nějakým způsobem se vymyslet, jak regulovat průtok tím radiátorem. No a pak je tady jedno velice fajn, elegantní řešení pomocí smart systému, které spočívá ve 3 krocích. První krok je nahradit klasické termostatické hlavice pomocí elektronických chytrých hlavic. Druhý krok je umístit do prostoru bezdrátový senzor. A třetí krok je spárovat ty bezdrátové senzory s tou hlavicí nebo s hlavicemi, pokud je jich případně víc v té místnosti, a nastavit to ve smart systému. Tímhletím dosáhneme toho, že při zakrytém radiátoru a zakryté hlavici ta hlavice neměří teplotu v tom prostoru za tím závěsem, ale dostává tu informaci z teplotního senzoru, který je umístěn někde u dveří nebo někde na nějakém vhodném místě a nezavře se v okamžiku, kdy je ten závěs zatažený. Je to samozřejmě pouze částečné řešení problému, protože pokud ten závěs se zatáhne, tak pořád tam není proudění vzduchu, nicméně ten radiátor za tím závěsem topí a když ten host přijde zpátky na ten pokoj, tak tam není taková zima,
která tam je v případě klasické termostatické hlavice. Tímto způsobem mohu řešit ještě další problematická místa, které mám třeba v domácnosti nebo třeba v hotelu. Například pokud mám doma nějaké trvalé zakryté radiátory, například zabudovaný radiátor v kuchyňské lince, nebo pokud mám třeba v hotelové restauraci radiátory zakryté nějakými designovými kryty, nebo případně v tělocvičně, kde mám třeba 20 radiátorů, které jsou po oboru tělocvičny a jsou z bezpečnostních důvodů samozřejmě zakryté, tak tato technologie mi pomůže. Samozřejmě tady se to dělí. V domácnosti mně stačí nějaké jednoduché řešení, kde mám v té místnosti třeba 1-2 radiátory, které pak mohu spárovat teplotním senzorem. V případě třeba hotelové restaurace nebo tělocvičny už musím použít pokročilejší řešení a párovat to trošku jiným způsobem. Výhodou této technologie je pro mě její bezdrátovost, takže odpadá veškeré sekání, tahání drátů. Instalace je velice rychlá, většinou se to dá provést třeba v jednom dnu. Další výhodou je vzdálené ovládání a kontrola vlastně celého systému. A třetí výhodou je automatizace vytápění. V domácnosti si vystačím třeba s nějakým jednoduchým harmonogramem. V případě hotelu mohu třeba napojit celé vytápění na rezervační systém a automaticky natápět pokoje podle jejich obsazenosti. Tak to je pro dnešek vše, děkuji vám za pozornost. Dole pod videem najdete odkazy, kde se dozvíte další informace. Samozřejmě je tam i kontakt na nás, takže nás neváhejte zkontaktovat, pokud byste potřebovali poradit s výběrem systému a jeho nasazením, ať už do domácnosti nebo hotelu, penzionu, případně jiného typu komerční budovy.